Battlefield Hip Hop Open Air 2013. 28. Ostrov, Mnichovo hradiště. Čau, tady Jamie. Rád bych tě pozval 27. do Mnichova hradiště na Battlefield Open Air Festival, který je na ostrově. A určitě se máš na to těšit, protože tam budou Hektorové, Vičové, Vladimír 5.1.8, budou tam Hugo Taxové, budou tam Sergej Barakudové, budou tam Idoniové, Revolucionové. A já tam mám vystoupení s Charlotou a s pár přestěhovalcema, co tam. OK, vidíme se tam. Tak tohle je Battlefield 2013. Ještě větší, ještě lepší, ještě silnější.